Před 9 lety jsem vstoupila do budovy Českého rozhlasu v Karlíně a na první pohled jsem se do ní zamilovala. Musím říct, že mi tehdy byla nabídnutá práce moderátorky, což jsem nechtěla vzít, protože jsem 9 let dělala zprávařinu na jednom soukromém rádiu. No ale tehdejší pan ředitel Jan Menger mě přemluvil, ať to přece jenom zkusím, a musím říct, že toho absolutně nelituju. Stav šílenství, který láska zvou. Tak ke zpívání to bylo trošku složitější, tak jako asi jako každé dítě do nějakých těch zborečků, které já jsem, ale přiznám se, neměla moc ráda. Jo. Já jsem zpívala sice ve sboru, ale nebyl to můj šále kávy a tak nějak už jsem to od malička věděla. Takže když jsem přišla někdy v 15 na pionýrském táboře, kdy to byl mezinárodní tábor a měli jsme dělat jako tehda Čechoslováci program, tak jsem se toho ujala, udělala jsem tam za Čechoslováky celý program. No a všimnul se mě tam tehdejší kapelník jedné kapely. No a vlastně od 15 let jsem začala v uvozovkách tajně zpívat, protože tehda se to moc nenosilo, že jo, a rodičům jsem musela slíbit, že vždycky do 10 budu doma. No tak chodila jsem samozřejmě do tehdejší lidové školy umění, na zpěv, na klavír, prostě taková ta klasika. Musela jsem hrát na kytaru, na klavír a na flétnu, ale přiznám se, že jediný nástroj, který ovládám pořádně, aspoň doufám teda, je hlas. Že takové ty legrácky, ono to tak úplně jako legrácka není, ale u mě to naštěstí tak bylo, že jsem se zapomněla vypnout mikrofon, běžela písnička a já jsem si třeba povídala s nějakým posluchačem. Tak jsem byla moc ráda, že s posluchači vedu rozhovory, které se dají i živě vysílat, protože třeba někomu z kolegů se podařily i trošičku peprnější slova a to už je potom horší. Pro tento rok ráda bych vydala CDčko, spoustu věcí mi napsal Pavel Krejča, pár písniček mi napsal Marcel Zmožek, mám výborné textaře Tonyho Chodoru, Pavla Buňatu, takže se na tu desku moc těším, protože mě kluci překvapili opravdu, asi mě dokonale znají, protože se známe třeba 20 let, s Pavlem, já nevím, 10 let nebo 15, ono ten čas strašně letí, s ním mě seznámila Jiřina Fikejzová a tehdy mi Pavla Buňatu doporučila jako svého nástupce, což jsem si teda velmi jakoby vážila, že nás dala dohromady. Já jsem tehdy chtěla od Jiřiny Fikejzové text a ona říkala, víte, já už nemůžu napsat nikomu text, protože by chodili jiní a chtěli by texty a já přece už se jenom na to necítím. I když já si myslím, že kdyby cokoliv Jiřina Fikejzová napsala, tak by to bylo úžasné. Chtěla bych pozdravit všechny čtenáře Disiku, kteří čtou tento magazín. No a samozřejmě přeju, aby byl co nejdéle tady na tomto světě, aby měl takovou třeba čtenost, jako já si vzpomínám na Květy, Vlastu, že jo. Tak blahopřeji k tomu, že vůbec se něco takového dělá a koná a přeju dlouhý život.